Věřím, že tento národ může ještě před koncem tohoto desetiletí zajistit přistání člověka na měsíci a jeho bezpečný návrat zpět na Zem. V 60. letech 20. století se jeden sen stal skutečností. Lidské bytosti se prošly po jiném světě. Orel přistál. Na měsíc se nakonec vydalo celkem 24 Američanů. Aby to však bylo možné, byla potřeba neviditelná armáda čítající více než 400 000 inženýrů a mechaniků. Povíme vám příběh mužů a žen, kteří stavěli stroje, s nimiž jsme se dostali až na měsíc. Měsíční stroje. Navigační počítač. Washington DC 1961. Kennedyho řeč se dotkla mnoha špičkových leteckých odborníků, kteří pochybovali, zda je reálně možné dostat se na měsíc. Mě osobně Kennedyho řeč šokovala. A to jsem byl poměrně blízko toho, co se dělo. Říkal jsem si pro pána, jak to jen dokážeme, protože tehdy jsme se doslova ještě ani neodlepili od země. Podle tehdejších plánů NASA jsme nic takového dělat neměli. Lunární program s lidskou posádkou nebyl součástí plánů. Naše rakety a ostatní věci zdaleka nebyly připravené, abychom něčemu takovému třeba i jen věnovali čas. NASA ale spěchala a dva měsíce po Kennedyho prohlášení byla vypsána první zakázka pro Apollo. Netýkala se rakety, ale systému, který by raketu k měsíci dovedl. Když se podíváte na všechny ostatní hlavní kontrakty, na stavbu raket, vesmírné lodi, kabin, lunárního modulu, žádná z těchto zakázek nebyla nikdy vyhlášena tak brzy. Trvalo to měsíce a v některých případech i roky. Nejvyšší vedení NASA přikládalo naváděcímu systému obzvláštní význam. Jak se dostat na měsíc? Zakázku získal Massachusettský technologický institut a okamžitě kolem ní vznikly kontroverzní debaty. Tehdy se právě rozvíjel průmysl, který vyvíjel naváděcí systémy a lidé z tohoto průmyslu tím byli dost zklamaní. Cítili, že měli dostat šanci se na této zakázce podílet. Univerzity nedostávají běžně vládní zakázky na vývoj hardwaru pro prakticky provozované systémy. Tady se univerzita v podstatě zavazovala, že vyvine systém, který poletí na měsíc. MIT však není běžná univerzita a laboratoře MIT nejsou běžné výzkumné laboratoře. Přístrojovou laboratoř vedl všestranný a charismatický inženýr Charles Draper. Základním směrem činnosti laboratoře je důraz na technologii reálného světa. Draper byl výjimečná osobnost. Měl vynikající vzdělání v oblasti psychologie a fyziky. Mnoho lidí cítilo, že díky tomu měl zvláštní nadání na odhadování lidí, kteří se kolem těchto technologií pohybovali. Bob Siemens byl jedním z prvních Draperových studentů. Říkával nám, nebudete mít peníze na holky, nebudete mít peníze na koně, ale užijete si spoustu legrace. Když však pomineme jeho výstřednosti, byl Draper špičkový inženýr, který přilákal pozornost NASA revoluční navigační pomůckou. Ahoj, Harry. Dobrý den, doktore Draper. Nazval ho inerciálním naváděcím systémem.
Šlo o neobyčejně důmyslné zařízení, kterému v roce 1953 umožnilo řídit letadlo z Bostonu do Los Angeles bez jakýchkoliv vnějších orientačních bodů. V té době byl inerciální systém poměrně velký, bylo to velké asi jako atomová bomba nebo něco podobného. Namontovali ho na palubu bombardéru letectva a letěli s tím přes celou zemi. Chip Collins byl Draperovým pilotem tohoto památného 4800 kilometrů dlouhého letu. Mým úkolem bylo opustit sedadlo a nechat tento systém řídit přes autopilota. Pokud jde o navigaci, mohli bychom letět v uzavřené skříni, hluší a slepí. Prvních několik hodin šlo všechno hladce. Ke konci letu se však náhle zdálo, že Draperův navigační systém najednou ztrácí cestu. Všiml jsem si toho a slyšel jsem, jak doktor říká: hej, Chipre, co se to tam k čertu vpředu děje? Odpověděl jsem mu: doktore, já nevím, ale systém přikazuje zatočit vpravo. Vzadu nastal velký schon, lidé se snažili rozhodnout, co dělat dál. Co se vlastně stalo? Letěli jsme už 11 hodin a zdálo se, že ta věc se najednou zbláznila. Přesto, když se letadlo vynořilo z mraků nad Los Angeles, letělo v přesném kurzu. Naváděcí systém jednoduše korigoval boční větry. Systém rozpoznal, že letadlo se dostává mimo kurz a pouze na to reagoval. Dělal pouze to, co dělat měl. Když dosáhli svého cíle, byli na dohled od letiště. To vše pouze za pomoci technologie inerciálního navádění. Z MIT to byla dlouhá cesta. Moc děkujeme, že jste nás vzal sebou. Někdo by mohl říct, že tohle je jen krůček k věku vesmírných lodí. Právě o této technologii NASA doufala, že by se dala vyvinout tak, aby dovedla lidi ne několik tisíc kilometrů přes Ameriku, ale 750 000 kilometrů na měsíc a zpět. To však byla obrovská výzva. Měsíční stroje. Navigační počítač. Jaro 1962. Inženýři na MIT se pustili do práce na navigačním systému pro Apollo. Jejich výchozím bodem byla revoluční univerzitní naváděcí technologie. Skládal se z několika gyroskopů a ze zařízení na měření změn směru. Vypadalo to jako basketbalový míč, bylo to asi tak velké a uvnitř byly velmi, velmi přesné gyroskopy neboli setrvačníky. A všechny tyto gyroskopy udržovaly svou nosnou konstrukci dokonale vyrovnanou k takzvanému inerciálnímu prostoru. To znamená, že orientace tohoto prostoru není vztažena ani k zemi, ani k obzoru, ale vytváří jakousi abstraktní představu nějakého místa. Tento systém byl založen na principu, kdy osa roztočeného setrvačníku zůstává v prostoru pevná, ať se kolem ní děje cokoliv. Poskytuje tak pevnou základnu, vztažnou soustavu, vůči které lze vypočítávat pohyb. Na této ukázce jsou gyroskopy nehybné modré válce uprostřed rotující komory. Dále jsou na této konstrukci umístěné akcelerometry. Jde o další druh přístroje, který měří akceleraci zrychlení. Akcelerometry zjišťují, zda se letící stroj pohybuje směrem dopředu nebo dozadu, doleva nebo doprava a nahoru nebo dolů vzhledem k pevné základně udržované gyroskopy. Pokud si pořídíte záznam těchto pohybů, budete vždy přesně vědět, kde jste.
Byla to opravdu špičková mechanická technologie. Draper úzce spolupracoval s hodinářskou společností Voltem na předměstí Bostonu, kde učil své lidi přesnému strojírenství. Mechanické gyroskopy se točily stále přesněji s velice malým třením a velice malým opotřebením. Tyhle věci se dávaly dohromady jako hodinky, jako ty nejpřesnější hodinky, jaké si dovedete představit. Ještě nikdy nikdo se nepokusil vyrobit přístroje, které by pracovaly s takovou přesností. Draper zavedl nové standardy hygieny a čistoty. Nedovolil, aby pracovníci, kteří montovali gyroskopy, chodili do práce poté, co se právě vrátili ze slunečné dovolené a mohla se jim odlupovat opálená kůže, a ženy, které sestavovaly gyroskopy, se nesměly líčit. Nejproblematičtější součástí byla kuličková ložiska gyroskopů. Dokonce i ta nejmenší odchylka mohla při obrovských vzdálenostech ve vesmíru vést k velké nepřesnosti. Jeden gyroskop za druhým nevyhovoval požadovanému standardu. Lidé si na naši skupinu stěžovali, říkali nám, proč odmítáte naše gyroskopy, proč je odmítáte stále znovu a znovu. A my na to odpovídali, že nevěříme jejich spolehlivosti. Netrvalo dlouho a cítili jsme se jako v bludném kruhu. Za pár měsíců jsem věděl, že to je nesmírná práce. Nikdo s jistotou nevěděl, zda nový systém sám o sobě bude dostatečně spolehlivý, a proto k němu na MIT připojili ještě jeden velmi starobylý přístroj. Něco, co námořníci používali při navigaci daleko od pevniny už stovky let. Říká se tomu sextant. Draper postavil na střeše MIT simulátor, který umožňoval astronautům procvičovat ruční kontrolu inerciálního navigačního systému vzhledem ke hvězdám. Laboratoř však musela dodat ještě jednu důležitou část vybavení. Při Draperových leteckých experimentech se používalo jednoduché elektromechanické zařízení, které přebíralo údaje z gyroskopu a převádělo je na povely pro autopilota. Pro cestu na měsíc však bude zapotřebí něco mnohem důmyslnějšího. Bude zapotřebí moderní digitální počítač. Zabudovat do kosmické lodi počítač byl zcela nový úkol. Počítače na počátku 60. let byly obrovské. Představa vpravení takovéto příšery do kosmické lodi se zdála být nesmyslná. Muž, který to musel dokázat, se jmenoval Dick Button. Když North American dostali za úkol postavit velitelský modul, zvedli telefon, zavolali do MIT a zeptali se. Pochopili jsme, že ve velitelském modulu má být počítač, jak je velký. A my jsme neměli nejmenší tušení, jak bude velký. V té době to byla velká hromada přístrojů na polici, tak jsme se ptali všech kolem, co bychom jim asi tak měli odpovědět. Říkali, že by to mohlo měřit asi tak 30x30x30 cm, takže a tím to řekneme. Buttonův nový počítač měl být vytvořen na základě tehdejší nově vznikající technologie, která používala silikonové čipy. Čipy ale byly opravdu hodně nové. Výrobci se je stále ještě učili vyrábět a nikdo si nebyl jist jejich spolehlivostí. Při jednom z testů se všechny čipy integrovaných obvodů vzaly a ponořily se do freonové lázně. Pak je vytáhli ven, vysušili je a zvážili. A pokud byla hmotnost čipu po výjmutí z freonové lázně o několik mikrogramů vyšší, než byla předtím, tak to znamenalo, že nějaký freon musel proniknout drobným otvorem do čipu. Takže v čipu byla někde vada. Těch několik mikrogramů bylo důvodem k odmítnutí tohoto čipu a zároveň celé série, ze které byl.
Vznikal tak silný tlak, aby každá součástka byla vyrobená dokonale a aby se používaly pouze kvalitní prvky. Na tomto počítači bylo výjimečné to, že na něm měly záviset životy lidí. Pokud by počítač selhal, kdyby byl některý z obvodů vadný nebo se poškodil, kdyby došlo ve špatné chvíli k chybě, lidé by zemřeli. Bylo to poprvé, kdy měly lidské životy záviset na hardwareu s integrovanými obvody. Nikdo se dosud o nic podobného nepokusil. Ve své vrcholné fázi program Apollo spotřebovával 60% všech čipů vyrobených ve Spojených státech. Ale i když byly spolehlivé, jejich rychlost byla tak nízká, že počet úloh, které mohly současně zpracovávat, aniž by se počítač zcela zastavil, byl silně omezený. Chvíli to vypadalo, že technologie nikdy nedokáže splnit požadavky kladené přistáním na Měsíci. Muž, který přišel s řešením tohoto problému, se jmenoval Hal Lanning. Hal byl jedním z nejskvělejších lidí, se kterým jsem kdy pracoval. Byl velice tichý, jen těžko jste z něj dostávali i jen pár slov. Šokoval mě svou plachostí, držel se mimo zář reflektorů a nechával jiné, aby za něj mluvili a rozpoznávali jeho brilantnost. Byl to někdo, o kom každý v laboratoři věděl a vzhlížel k němu jako k nějakému géniovi. Lanning vzpomíná, jak zápasil s problémem přetížení počítače. Myslím, že to byl hodně obtížný úkol. Vzpomínám si, že se konala spousta schůzí na téma, co je postradatelné, jak budou věci fungovat dohromady a jak se můžou navzájem překrývat. Co všechno si můžete dovolit? Lanningovo řešení bylo radikální, avšak nádherně jednoduché. Zajišťovalo, že důležitější úkoly dostanou vyšší prioritu. Špičkovým technologickým způsobem provozu počítačových systémů v 60. letech bylo sdílení času. Při sdílení času je řada různých uživatelů nebo požadavků na strojový čas počítače a každý z nich dostane přidělenou stejnou část strojového času počítače. Hal Lanning použil zcela jiný přístup. Přiřadil každé úloze jinou prioritu. Úlohou s nízkou prioritou mohla být třeba aktualizace displeje, který astronautům něco ukazoval. Šlo pouze o nějakou indikaci toho, co se děje. Úlohou s vysokou prioritou bylo udržování lunárního modulu ve vzpřímené poloze a jeho navádění na přistání. A pokud se počítač dostane do problémů, může odložit úlohy s nízkou prioritou na později, aby úlohy s vysokou prioritou běžely. Přestože se počítač vyvíjel, v NASA panoval zmatek. Tato technologie byla tak nová, že nikdo si nebyl jist tím, co všechno má vlastně dělat. Má se starat o navigaci celé mise, nebo to má být pouze pomoc pro astronauty? Během 60. let byly v přístrojových laboratořích k vidění skupinky astronautů a inženýrů, které spolupracovali a doslova hledali roli lidské obsluhy. Vznikly zmatky a nejasnosti, které v následujících letech způsobily vážné problémy nově vznikající profesi softwarových inženýrů. Jaké počítačové programy by měly psát? Co by programy měly dělat? A kolik by jich mělo být? Na počátku 60. let, když se práce na počítači a navigačním systému rozběhly, byl software něčím téměř neznámým. Přišel jsem domů a pověděl jsem manželce, že jsem dostal na starost software. Ona mi na to řekla, neříkej o tom prosím nikomu z našich přátel. Vypadalo to jako bezvýznamný kousek práce. Toto slovo bylo vynalezeno právě v této době. Původní zakázka na systémy Apollo mluvila samozřejmě o tom, že přístrojová laboratoř napíše programy, které tu věc budou řídit. A ukázalo se, že software se stal jedním z hlavních problémů celého systému.
Protože nikdo přesně nevěděl, co by měl počítač dělat, softwaroví inženýři mohli programovat téměř cokoliv, co chtěli. Alespoň ze začátku. Nebyly žádné specifikace. Dělali jsme si je sami a vždycky jsem se divil tomu, že jsem mohl programovat něco, co jsem sice neměl zadané, ale co bylo naprosto kritické pro úspěch celého programu Apollo. Nemohl jsem tomu uvěřit, ale bylo to tak. Všechno jsme si postupně vymýšleli sami. Neexistence specifikací vedla k nárůstu počtu dílčích programů. To vše v době, kdy práce s programy byly k uzoufání pracné. Každý program se psal ručně a pak se děroval do děrných štítků, které počítač dokázal číst. Když jste v pracovní době zadali výpočetnímu středisku úkol, trvalo většinou několik hodin, než se na stole vedle počítačového sálu objevil výsledek. Mohli jsme tam stát, dívat se a čekat, až se objeví jako výtisk z tiskárny. Hromádka papíru mohla být silná tak půl centimetru a když jste udělali chybu, dostali jste výstup, který mohl měřit i přes půl metru. Skutečným problémem však nebyla spousta papíru, byla jím paměť. Počítač zkrátka příliš mnoho neměl. Paměť programu naváděcího počítače Apollo odpovídala asi 72 kilobajtům paměti v současném moderním vyjádření. Dnes má každý přehrávač MP3 za $100 50 tisíckrát větší paměťový prostor. A kromě toho byly počítačové disky, kam se programy ukládaly, křehké a nespolehlivé. Použité řešení se dnes zdá neobyčejné. Nazývalo se pevná feritová paměť. Musíte program poslat do továrny, a ženy v továrně doslova vetkají software do pevné feritové paměti. Nazývali jsme to metoda LOL, metoda Little Old Lady. Malé staré paní, drátování feritových jaderek, není to moc hezké, dneska už by se to říkat nedalo. Počítačový kód se skládá z jedniček a nul. V tomto případě jde o jejich fyzické rozlišení. Margaret Hamiltonová byla jednou z několika málo žen, které na projektu jako inženýrky pracovaly. Paměť se skládá z prstencových jadérek a drátů. Když drát prochází skrz jadérko, představuje to jedničku a když jde kolem něj, představuje nulu. Bylo to nesmírně pomalé. Tkaní jediného programu trvalo několik měsíců a když v něm byla chyba, bylo nesmírně obtížné ji opravit. Příprava softwaru se začala nebezpečně opožďovat. Zpoždění měli všichni, nebyli jsme jediní. Houston byl však stále nervóznější z toho, co ti lidi z MIT dělají. Opravdu to zvládnou? Začalo být bolestivě zřejmé, že všichni dramaticky podcenili rozsah úkolu, před kterým Draperova laboratoř stála. Měsíční stroje. Navigační počítač. V roce 1966 NASA vyslala řešitele potíží. Bill Tindall prozkoumal software Apollo a spustil poplach. Vlastně napsal na vedení, že má obavy, že termín přistání na měsíci do konce desetiletí nestihneme, protože programy nebudou dokončené. To je silné tvrzení, když stavíte obrovské rakety, startovací rampy, cvičíte astronauty a pak vám v cestě na měsíc v termínu stanoveném prezidentem zabrání pár chybějících programů. Velice, velice neobvyklá situace.
Bill Tindle začal pročesávat výsledky práce laboratoře velice jemným hřebenem. V softwaru objevil rozsáhlé duplicity, díky nimž byl vysoce neefektivní. Byl pomalý, plný chyb a nevešel se do dostupné paměti. Začal z návštěvy v Cambridge na ústředí NASA psát řadu sdělení, kterým se dodnes říká Tindlegramy. V nich se v podstatě říkalo, že MIT to nezvládá, že tomu nevěnují dostatečnou pozornost a že nemají disciplínu velké organizace. Toto už není žádný výzkumný projekt. Musí to začít brát vážně. Tindle začal lidem otloukat hlavy. Bill Tindle přijel do laboratoře v pátek 13. To byla opravdu špatná zpráva. Nikdo z nás nesnášel ty chlápky, co sem přicházeli a trhali naše dítě na kusy. Nechal nás pracovat nepřetržitě a šel po nás jak ohař. Tohle jste mi vykládali minulý týden, co mi řeknete příští. To, co mi popisujete, už mělo být hotové teď, kdy už to bude připravené a tak dále. Takhle na nás neustále tlačil až do té míry, kdy to začalo být hodně arrogantní. V polovině roku 1966 se Draperův sen o palubním navigačním systému, který by řídil celou misi, definitivně vypařil. Teď řekli, že navigaci budeme dělat primárně ze země. Jako primární zdroj pro navigaci použijeme rádiové vlny a palubní počítač bude v podstatě záloha. Astronauti nyní měli dostávat základní navigační údaje pomocí rádiových signálů ze země. Draperův naváděcí systém však měl být jejich jedinou zálohou na odvrácené straně měsíce nebo v případě, že by rádiové spojení zcela selhalo. Bude však zjednodušená verze systému dostatečně spolehlivá a bude vůbec včas připravená? V roce 1967 se už termín přistání na měsíci blížil a přístrojová laboratoř MIT těžce zápasila, aby plánovaný termín dodržela. Inženýři začali dělat přesčasy, které však pro některé z nich byly až příliš dlouhé. Myslím si, že u mě osobně to přispělo ke konci mého prvního manželství. Téměř všichni z nás, kteří jsme to dokončovali, jsme rozvedení. Nevím, jestli je to přímá příčina, ale určitě to bude víc než jen pouhá shoda okolností. Moje žena říkávala dětem, když byli tehdy mladší, hádejte, kdo dneska přijde na večeři. Tatínek? To byla její reakce, protože se stávalo dost zřídka, že bych byl doma na večeři. Nakonec po jednom z nejtvrdších roků mnozí na MIT vzpomínají, že počítač byl vtěsnán do něčeho, co vypadalo jako malá lednička, a jeho software byl testován až do úplného vyčerpání. V říjnu 1968 se Apollo 7 stalo první úspěšnou misí s lidskou posádkou na palubě. Tři astronauti kroužili 11 dní kolem Země a pomocí sextantu kontrolovali automaticky naváděcí systém. Fungoval dokonale. Bylo na čase udělat další krok. Tímto končí startovní sekvence, motory běží. 4, 3, 2, 1. 21. listopadu 1968 odstartovalo z Kennedyho misu Apollo 8 a zamířilo do vesmíru. 7:51 východního času. Měl to být první pokus o oblet člověka kolem měsíce. V Draperově laboratoři v Cambridge panovalo napětí.
Bylo to víceméně neuvěřitelné. Snažil jste se pochopit, že všechny ty věci se konečně daly do práce. Neustále hlásili rychlost vesmírné lodi, která byla stále vyšší a vyšší, a já jsem se obrátil k sousedovi vedle mě a řekl jsem mu, pane bože, oni to opravdu udělají. Je pro mě moc těžké, když vám mám popsat tehdejší míru vzrušení v místnosti. Poslouchali jsme každou slabiku každého slova, které astronauti vyslovili. Přenos k vám přichází z půly cesty mezi měsícem a Zemí. K měsíci nám zbývá necelých 40 hodin. Zatímco astronauti letěli k měsíci, stále znovu a znovu ověřovali svoji pozici. Jim Lovell se rozhodl, že ukáže, že může provádět navigaci přímo na palubě vesmírné lodi s použitím sextantu. Provedl to mnohokrát a dokázal, že to funguje velice dobře. Pak, když Apollo 8 zmizelo za měsícem, se veškerá komunikace se Zemí přerušila. Nyní byli závislí pouze na systému z MIT. Všechno na chvíli zmizelo a museli jste čekat a věděli jste, že až je znovu uslyšíte, tak buď budou na oběžné dráze měsíce, nebo se na jeho oběžnou dráhu nedostanou, nebo na ní budou jen na půl, což by bylo ze všeho nejhorší. Věděli jsme, za jak dlouho je zase uslyšíme, když všechno půjde dobře. Seděli jsme tam 45 minut a čekali jsme, až uslyšíme, jestli to byl úspěch nebo ne. A po 45 minutách komunikační důstojník v Houstonu začal vesmírnou loď Apollo volat. Apollo 8, Houston, přepínám. Jerry Carr z Houstonu z řídícího střediska volá let Apollo, čekáme na odpověď. Nikdo neodpovídal a tak všichni začali mít obavy. Nakonec, chvilku poté, co jsme očekávali odpověď, se ozval hlas. Pokračujte, Houstone, tady Apollo 8, jsme na oběžné dráze 160,5 na 60,5. Apollo 8, tady Houstone, rádi vás slyšíme. Apollo 8 se objevilo přesně podle plánu a navázalo rádiový kontakt. O několik vteřin později počítač MIT poslal na Zem palubní výpočet toho, kde se vesmírná loď nacházela. Výsledky přesně odpovídaly výpočtům NASA prováděným na Zemi. V místnosti zavládla obrovská úleva, všichni byli nadšení a spokojení, že to, co jsme vyrobili, skutečně fungovalo. Pro inženýry to byla odměna za roky tvrdé práce a rozbitá manželství. Vzpomínám si, že jsem to sledoval doma na Štědrý den 1968. Byl jsem jako milion dalších lidí, kteří sledovali tento let. Měl jsem z toho slzy v očích a totéž se mi stává i teď. Dokonce i když jsem seděl doma a díval jsem se na malou černobílou televizi, cítil jsem, že jsme to dokázali. Nádherná myšlenka. Nyní však měl počítač, který jim pomohl létat kolem měsíce, dokázat něco mnohem náročnějšího. Musel s nimi na měsíci přistát. Měsíční stroje. Navigační počítač. 21. července 1969.
Apollo 11 už bylo 3 dny na cestě a chystalo se přistát na měsíci. Apollo 11, Houstone, chystáme se na odpojení, přepínám. Když se lunární modul oddělil od velitelského modulu, Orel má křídla. Armstrong a Aldrin byli 12 minut letu od povrchu měsíce. Máš krásný létající stroj Orla, i když si zrovna vzhůru nohama. Někdo je tu obráceně. Chystali se na počítači použít zcela nový program, který nebyl ještě nikdy ve vesmíru vyzkoušen. Program, bez kterého nebylo možné na měsíci přistát. Tento program kupodivu vznikl jako vedlejší nápad jednoho mladého inženýra. Jestli chcete mluvit o chlápkovi, který napsal velkou část tohoto softwaru, tak to byl Don Iles, mladý, 22-letý inženýr, který dostal svou první práci. Programy už byly připravené, ze 2/3 hotové a jemu zadali, aby napsal části, které provedou samotné přistání na měsíci. Vždycky můžete vyměňovat čas za paměť, vždycky můžete něco napsat tak, aby to bylo rychlejší, když na to můžete použít víc paměti. Nebyla to úplně nová věc, šlo o jeden z nejsložitějších programů, které na MIT kdy napsali. Neil Armstrong řekl, pokud bychom obtížnost hodnotili od 1 do 10, tak procházka po měsíci by byla asi tak na 3. Přistání na měsíci bylo za 13. Byla to ta nejsložitější série navazujících operací v celé misi Apollo. Když lunární modul začal klesat k povrchu měsíce, zdálo se, že všechno jde hladce. Pak se ale z ničeho nic objevil alarm. Máme tu alarm. 12.02, 12.02. Když se objevila tahle chyba programu, byla to pro mě naprostá novinka. Alarm 12.02. Ano, tohle už jsme tu měli. Pak se začalo objevovat více těchto alarmů, začali jsme z toho být nervózní. Všichni v místnosti, vedení i programátoři to poslouchali a nevěděli přesně, co se děje a nevěděli, co tyhle alarmy znamenají. Možná, že někdo v místnosti věděl, co znamená alarm 12.02, ale já si nevzpomínám, že by někdo vyskočil a řekl, jo, já vím, co to je. Do přistání už zbývaly jen vteřiny, takže astronauti požádali o radu. Mají misi přerušit, nebo mají alarm prostě vypnout? Řekněte nám, co znamená alarm programu 12.02. Zachvátila mě panika. Byli už těsně před přistáním na měsíci a měli alarm 12.02. Tohle by se stát nemělo. A zatímco se celým řídícím střediskem šířily obavy, jeden muž zvedl ruku. Jack Garman měl jediný soupis všech alarmů v budově. Sepsal jsem si tuškou na kus papíru všechny ty alarmy a jejich významy. Přilepil jsem ho na kus lepenky a zasunul pod plexisklo, které bylo nahoře na našich řídících panelech. Je to stejné jako s deštníkem, když si ho vezmete, nezaprší. Dali jsme Jackovi přezdívku, ať mi odpustí, že to povím, ale říkali jsme mu Gar Flash, bleskový gar. Ano, to už jsem neslyšel hodně dlouho. Ano, Garman, Gar Flash. Někdy reaguju opravdu hodně rychle. Garmanovi poznámka napověděla, že alarm oznamuje přetížení palubního počítače. Nazývalo se to provozní přetížení, to znamená, že počítač nemá dost času na všechnu práci. A vzniklé přetížení způsobilo tento alarm. Normální počítač by se zastavil. Ale díky revolučnímu operačnímu systému Hala Laninga počítač lunárního modulu jednoduše vyřadil úlohy s nízkou prioritou a pokračoval v těch důležitějších. Nehrozilo žádné bezprostřední nebezpečí. Garman proto dal přistání zelenou. Všichni řídící letu potvrďte přistání. Retro ano, navádění ano, řízení ano, Delcom ano, doktor ano, spojař ano, Capcom můžeme přistát. Orle, tady Houstone, můžete přistát, přepínám.
Přestože lunární modul přistál, zůstávala velká nezodpovězená otázka, proč byl počítač přetížený a zda to neohrozí zpáteční cestu. Určitě vás napadne přísloví dostat se z bláta do louže, protože nikdo neměl čas o tom doopravdy přemýšlet. Byl čas jen na práci podle kontrolních seznamů a procedur. Od přistání neuplynulo ještě ani 15 vteřin a už nám volali z Houstonu a chtěli vědět, co znamenají alarmy 12.02 a 12.01. Viděla jsem na konci místnosti Freda Martina, naše oči se setkaly a jeden druhého jsme se ptali, víš, co se děje, proč k alarmům 12.01 a 12.02 došlo? Ona se dívala na mě a já na ni. Nevnímala jsem v místnosti nikoho jiného, věděla jsem jen to, že musíme zjistit, co to je. Při všech testech, které jsem sledoval a při všem, co se dělo v laboratoři, jsem nikdy žádný z těchto alarmů neviděl, takže jsem nevěděl, o co tady jde. Nakonec problém objevili. Kontrolní seznam baze Aldrina mu ukládal zapnout návratový radar příliš brzy a počítač pak už nezvládal zpracovávat jeho údaje zároveň s přistávacími daty. Byla to chyba v kontrolním seznamu. Počítač pracoval přesně tak, jak byl navržen. 9, 8, mohli se bezpečně vrátit a po téměř 22 hodinách na měsíci dostali Armstrong a Aldrin pokyn k návratu domů. O 2,5 dne později s podporou počítačového naváděcího systému velitelský modul vlétl do zemské atmosféry pod přesně správným úhlem. Rozbrečel jsem se kvůli tomu a myslím, že totéž se stalo i jiným lidem. Byla to kombinace událostí, tohle byl vrcholný okamžik, stejně jako bylo Apollo 8, největší krok vpřed. Vzpomínám si víc na alarmy 12.1 a 12.2, než na to, když přistáli zpátky na Zemi. Úleva na MIT byla ohromná. Všichni byli hrozně šťastní, že jsme byli úspěšní. Byli jsme velmi šťastní. Byl to konec desetiletí nejplodnějšího a nejvíce tvůrčího počítačového inženýrství v historii Spojených států. Pro mnohé, kteří se toho účastnili, je to stále nejzajímavější věc, kterou kdy dělali. Strávil jsem slušný kus svého života tvrdou prací na tvorbě naváděcího softwaru, který umožnil, aby se tohle uskutečnilo, a zůstal tam. Na měsíci je tedy program, který jsem napsal. Na to jsem byl vždycky hrdý. Něco, co jsem udělal, je teď na měsíci. To je hezká myšlenka.